Čaute lidi, vítám vás u dalšího počinu. Tenhle počin bude svým způsobem docela unikátní zase. Prozradím vám teda jednu super balíčskou techniku, kterou jsem provozoval na základce, kde se mi samozřejmě líbila jedna holka od nás ze třídy. Na tuhle základku jsem chodil samozřejmě. No a jednoho krásného dne, bylo to tak v 8. třídě, já jsem se tím vždycky strašně zatajoval, že mám někoho rád a nevěděl jsem, jaký to mám říct. Tak mě napadlo, že bych to udělal tím stylem, že bych ji napsal jako tajný ctitel. No a jako zní to docela jednoduše, že jo, prostě vezmu nějaký jiný telefonní číslo neznámý, napíšu SMSku a je to. Ne, prostě tady tahle hlava skopová musela vymyslet zase nějakou romantiku, nějaká stará škola, já se jí prostě musel dát psanej dopis, že? Takže by to chtělo jaksi trochu plán. A v tom plánu byly jaksi menší problémy. Nevěděl jsem, kam ten dopis strčit, protože jsem měl strach, že když ho strčím prostě jenom tak do schránky, tak to najdou rodiče a bude to trapný. No a taky to, že bydlela v jednom domu, kde bylo více bytových jednotek, kam se nedalo svým způsobem dostat. Takže jsem měl strach, že když to jen tak položím před dveře, tak to najde někdo, komu to vůbec nepatří. Musel jsem to teda udělat ručně, takže na oběd jsem se vysral a hnedka jsem se tady, myslím, v téhle šatně, jak je tam za mříží, tak tam jsem se převlíkl okamžitě a běžel domů pro ten dopis a růži, protože samozřejmě růži s dopisem jen tak do kabele neschováš, že jo? Tak jsem teda valil domů, protože jsem jí ho prostě chtěl položit před dveře těsně před tím, než ona tam vejde, aby prostě ten dopis se k ní dostal. Jo, myslím, že ten plán mohl být o něco lepší, určitě bylo spoustu způsobů, jak ten dopis růží k ní dostat, ale já nevím, tohle mi asi přišlo nejvíc kouzelný. Ještě jsem měl zmínit, že jsem si vzal speciální úbor, to je mikina, kterou jsem nosil na základce. Ještě po 10 letech mám tady tenhle autentický matroš na sobě a padne mi pořád tak ulitej, prostě hashtag zhraju jak víno, sakra. Pak jsem jako živalil, protože jsem to musel stínout do baráku ještě před jejich barák, abych to stíhli předtím, než tam dojde, že jo? Tady po téhle cestě vždycky přicházela dom, tak jsem tady čekal a vyhlíželi, abych to fakt položil těsně předtím. Čekal jsem tady nějak moc dlouho, asi se prostě loudali holky, nebo byl oběd dobrý, si přidali, nebo co. No a holky, že jo, já jsem myslel, že půjde sama, ona nakonec šla s kámoškama. To jsem vůbec netušil, že se stane. A prostě co, ty vole, ona se strapní před kámoškama, no, to byl první fail, jo. A jak jsem viděl, ty vole, jak už začaly přicházet, úplně, ty vole, byl na infarkt, tak jsem valil jak kokos. Úplně skutečně jsem valil, abych jí to položil před dveře. Z nějakého důvodu jsem prostě ji musel vidět těsně za rohem, úplně pár metrů přede mnou, protože jsem se bál, že asi tak 5 vteřin před ní třeba ještě někdo přijde. Prostě chtěl jsem mít 100% jistotu, ale bylo to všechno potom děsně jakno, o tom vám ještě povím. Najednou jsem tam viděl za tím rohem a hnedka jsem běžel sem. Tady vidíte, že prostě jen tak se do toho člověk nedostane. Tak jsem položil ten dopis. Jo, dal jsem tam kytku. A zdrhal jsem do prdele, ty vole, ježišmarja! Tady za dalším rohem jsem čekal, až si proto přijdáš, tam uvidím tu její hlavinku, jak se proto sklání. A myslel jsem, že nějak se ty kámošky od ní odpojou ještě, že ji třeba doprovodí ho k plotu, nebo tak něco a odejdu. Jenže oni tam furt byli s nima. Já to nechápal do prdele, co se děje, jo? Já jsem tě tam viděl a prosíka jsem čuměl, jo, tak jsem myslel, že doprovodí ho ke dveřím a půjdou dom. Ale oni prostě najednou se zvedli a šli směrem ke mně, ty vole. Já jsem se málem posral. Já jsem normálně běžel až sem. Tady za tímhle cimbuří jsem byl teda schovaný a vyhlížel. Vůbec jsem nechápal to, že šli ke mně. Myslel jsem teda, že to vezmou zkratkou tamtudy, jo, ty bráně. Ale oni, jak se tam vynořili, ty kámošky, tak oni šli dál směrem ke mně, teda aspoň jedno, vlastně oběž. Říkal, ty vole, oni mě viděli, jsem v hajzlu, jsem v prdeli. Tak jsem tady ležel, ty vole, jak v zákopu, prostě v první světový válce. Úplně jsem si myslel, že jsem mrtvej, že mě tady najdou. A asi tak 5 minut jsem tady ležel, dokud jsem zjistil, že asi
Je vzduch teda čistý. Jsem trošičku vykoukl, jako nikde nic. Ona totiž ta jiná její kámoška tam procházela jednou z těchto zahrád k sobě dom. To jsem tenkrát ještě nevěděl, jo. A byl tak posranej se tam vracet, že jsem radši zacouval dál. Prostě vzal to druhou stranu, tady směrem do neznáma, jo. Vůbec se nevěděl, kam to vede. Ale prostě jsem sešel. Jel jsem co nejdál pryč od toho nebezpečí. Na celém tomhle pozemku cizím je vstup zakázán, že jo. Takže celou dobu jsem tady vlastně trespasser. Nelegálně se tu jsem, ty vole. Tady jsem to přelezl, jo. Myslím, že pro jistotu radši ještě dál. Tak a my si jsme splnili. No a co bylo v tom dopisu? V tom dopisu bylo víceméně, že jsem její tajný ctitel a že ji mám strašně rád a že tady je moje telefonní číslo, to bylo nějaký tačkovo druhý číslo, který jsem si půjčil, abych si s ním mohl SMSkovat a k tomu samozřejmě byla ta růžička. No a ona mi na to číslo napsala, říkala, že to je strašně pěkný a milý, ale že miluje někoho jiného. Pak jsme si ještě trochu SMSkovali, já byl trošičku neodbytnej, protože prostě jsem nemohl věřit, že po něčem takovýhle prostě I won't get that pussy. Ona mě pak zkusila odbít tím, že nemá kredit, tak já šel do supermarketu a dokoupil jsem jí ho. Pak jsem od toho druhého čísla zapomněl PIN, zadal jsem ho několikrát chybně a nikde jsme nemohli najít puk, takže se mi zablokovalo. A i pak napsal ze svého vlastního čísla, že jsem to byl já teda, a ona, že to tak nějak tušila. A takhle nějak to asi skončilo, no. Totální hashtag boduju. No, teď je ta holka vdaná a má dvě děti. Samozřejmě, že ne se mnou. To by bylo teda všechno. Herdin jméno mé. Doufám, že se vám líbilo a mějte se hezky.